otázky čas. Centrovaný míč zblokovaný. Martinez. Gol. Bude z toho nový kop odešel. Mando pote sopo, a dede. Dede. Aha. Tak co je tako? Letos má na sem tako? Ve všech soutěžích 39 gólů. No jo, už já počuka. Jo. Dneši. Po tako? Tak konec to byl Hummels, kdo se vyšplhal na lavičce, ale tak jako na konci prvního poločasu.